vás zdravím u dalšího videa a tohle bude podzemní vlog. Mám tady češtinu. Jo, když se koukám, mám co dělat. A za víkend se musím naučit na matiku. Podně si v dvou pracovních sešitech něco. Takže už to mám hotový. Takže já jsem se ještě chtěl trochu uklízet po tom, co jsem dodělal češtinu. Jinak začal jsem nově koukat na Love Island a zajímá mě váš názor na tuhle reality show. Takže my jsme na chatě a vydali jsme se na houpy. Tady fakt prosím. Takže let's fucking go. Tady v lesích, jak je to podatí, tak je strašně hodně hůb. Jenomže já houby nemám rád, ani rád nezbírám. Se je nádherně, sice poprchává, ale jenom fakt decentně. Takže dneska je neděle, asi 11.12 dopoledne. A my jdeme na Praku za most na jižní město. Hodně povinností a to je 7, takže let's fucking go. Jinak, krátká vsuvka. Já za měsíc budu mít narozeniny 14. Budu mít určitě pro vás nějaké překvapení. Zeptat, co byste na tomhle kanále chtěli vidět. Zároveň se nám blíží Halloween. Se to třeba minulý rok neslavilo. Mám víňový recept na pumpkin spice a myslím si, že by to mohlo být dobrý video. Určitě pro vás něco vymyslím a zároveň mi můžete napsat, co byste chtěli vidět na tomhle kanále a já to pro vás natočím. No a já jdu makat a uvidíme se zítra. Čus. Jinak přišel mi balíček od DJI Osmo Mobil SE, upravený, protože jsem ho nějakým záhadným způsobem rozbil. Českou, pojďme se na to podívat. Dámy a pánové, přišel mi stabilizátor Osmo Mobil SE. Jelikož mi podařilo tady nějak, že teďka budou ještě lepší a kvalitnější videa s tímhle tím stabilizátorem, který má hodně funkcí a my se i tady vyzkoušíme. Tak, tady myslím, že nabíjíte a spouštíte to takhle. Máte i k tomu zdarma aplikaci a když tam máte telefon, tak se s tím takhle můžete nějak hejbat. Že tady máte vlastně místo na nabíjení, nabíjí se to přes klasickou nabíječku USB-C, pokud se nemýlím. A tady to takhle zapnete hladním tlačítkem. Musíte mít k tomu, že samozřejmě připojený telefon, což já na něj natáčím.
nemůžu vám to úplně ukázat, ale aspoň tady se s tím můžete tak trochu pohrávat. A tady máte, jestli chcete točit na výšku nebo na šířku. No, teďka jdu dělat prezentaci na zeměpis a máme tady od učitele jasný požadavky, co v té prezentaci máme mít. Nevím ještě, na co to budu mít, ale asi na nějaký město. No, velkou nemají. Jedna novinka, mám televizi v pokoji, prostě není na ní Netflix, ale aspoň něco tak. Jedeme na Signal Festival, let's go. Určitě mě sledujte na sociálních sítích, které máte napsané tady. Takže já doufám, že se vám můj podzimní vlog líbil. Pokud jo, zanechte tady like, odběr, sdílení a určitě zvoneček a těšte se na další videa, protože to bude banger za bangem. Tak čus.